Šafrán Jablonec letní jsou. Šafrán Jablonec, a proč tak daleko do Jablonce jezdíš Když jsem tam ještě bydlel, tak jsem se tam do něj uvázal. Ty jsi tam bydlel. V Jablonci 15 let. A proč teďka už bydlíš? Ale jsem se rozvedl, no tak jsem tady. Jo, Tam bych se nevešel do toho 1-1, víš? Moši, já vás tady všechny Honzík dělá reportáž. je takzvaný kolotoč. Ale aby se nám z toho nemotala hlava. No jo, vidíš to. Ale a pak se bude do rána někde pelešit a bude ukazovat vole manželku. Jasně. Vaše. No takhle ty starší třeba nebo něco zase mladší, jo. Víš co, tohle to jsou takový ty dokumenty, který nemám rád. Ahoj. Karle, ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj, já se ozvu, ne? Nech toho, každý není